Takže já vás ještě jednou vítám u dnešního vysílání, u dnešního živého vysílání, které nese krásné téma a tím tématem je odpuštění. Nedávno jsem dostala dopis od klienta, proč to zmiňuji, většinou dostávám kvantum mailů, ale ručně psané dopisy těch tolik není. A ten pán, říkejme mu třeba Radek, tam nádherně popisoval svůj stav, kdy nedokáže odpustit. Nedokáže odpustit bývalé manželce, že od něj odešla s dětmi. Nedokáže odpustit tatínkovi, který je opustil, když byl malý on. A nese si v sobě tu křivdu a na třech stránkách velmi, velmi obšírně a velmi citově do hloubky popisoval jeho problém s tím, že jim nedokáže odpustit. A na konci zněla ta otázka, která zní právě i v závěrech vašich mailů a tabela baru, jak si s tím poradit, jak to udělat, když neumím odpustit a jak to udělat, aby mi to fungovalo, aby mi to zkrátka šlo. A já bych hned zprvu chtěla říct, že já si vůbec nemyslím, i když těchto mailů jsou stovky a stovky za měsíc, že je odpuštění pro vás problém. Já si myslím, že je pro vás problém prominutí a že to nemá s odpuštěním vůbec nic společného. Dokonce si myslím, že kdyby lidé znali přesnou definici a přesný význam odpouštěcího procesu, že by s ním vůbec problém neměli. Dokonce si myslím, že ta potíž s tím, že neumíme odpouštět, nebo že každý z nás se v tom někdy plácal, nebo ještě plácal, je právě o tom, že to zaměňujeme. Že zaměňujeme pojmy, které spolu nemají vůbec nic společného. Víte, prominutí je o tom druhém člověku. Je to o tom, že my někomu promineme něco, co nám provedl. Zkrátka dovedeme to takzvaně hodit za hlavu, mávnout nad tím rukou, a dovedeme to tomu člověku i říct, takže jemu se veskrze uleví, když mu řekneme, hele, já ti to promíjím, nebo ten člověk přijde, řekne, hele, promiň, a vy řeknete, tak jo, jemu se jakoby uleví, vám leckdy moc ne, ve vás ten balvan spíš zůstává, než aby se odvalil pryč, a ten druhý člověk jakoby si odjuchá zase do toho svého života s ulehčením, že to slovo řek a vy jste mu prominuli. Toto nemá s odpouštěcím procesem společného naprosto nic. Odpuštění jako takové není prominutí. Nemá s ním nic společného. Víte, hodně lidí namítá, že odpustit nemůžou. Říkají, Baru, ten člověk mě tolik ublížil, tolik mi zranil, způsobil mi tolik bolesti, že já mu odpustit nemůžu. Nebo Baru, já nemůžu odpustit rodiči, který mě týral, nebo který mě nějakým způsobem jiným traumatizoval v dětství, nebo já nemůžu odpustit člověku, který mě zkrátka tak zradil, že ta bolest ve mně pořád zůstává. A na to je jediná odpověď. Pokud vás opravdu někdo tak moc zranil, že vás to bolí, že vás to užírá, že se tím neustále zaobíráte, tak vy právě musíte odpustit. Čím větší je vaše zranění, čím větší je vaše bolest, tím větší je nutnost odpustit. Pokud teď někteří říkáte, to se ti říká, to není tak jednoduchý, tak hlavně toto vysílání ze vzteku nevypínejte, protože já se doberu k tomu gro, které vám chci sdělit. Mně to někdy trochu trvá, ale vím, proč to dělám. Víte, čím větší je vaše zranění a čím víc se tím zaobíráte, tím víc musíte odpustit. Protože odpuštění má co dělat s klíštětem. Mně se klíště jako přirovnání opravdu líbí, protože když se na vás přisaje klíště a vpouští do vás jed, tak vy, když ho odtrhnete, tak neřešíte to, že to klíště se na vás přisálo. Nenadáváte na to přisátí, ale zaobíráte se tím, co by mohlo následovat, nebo tím jedem. To znamená, pak rán čistíte nebo dezinfikujete
A hlavně si z tohoto celého odnesete obrovskou zkušenost a příště, když jdete do lesa nebo jdete na louku, kde je vzrostlá tráva, tak použijete ať už přírodní repelent nebo jiný repelent, nebo si vezmete světlé oblečení, nebo si vezmete gumáky. Zkrátka se nějak lépe vybavíte. Odpuštění jako proces je vlastně něco podobného. Někdo vás zraní, někdo vám ublíží a tady pozor, tady někde je křižovatka, kdy vy to špatně pochopíte. I mně se to roky dělo a proto se budu teď snažit vám to přiblížit. Vy potom máte v hlavě tu zradu toho člověka, tu bolest, kterou vám způsobil, to, co vám předtím říkal nebo sliboval a tak dále a tak dále. To znamená, vy se zaobíráte tím přisátím toho klíštěte, vy se zaobíráte tím, že to ten člověk udělal. Měli byste se ale zaobírat bodem B a bodem C, a to je teda dezinfekce rány, to znamená zbavení se jedů, a bodem dalším, který následuje, a to je prevence, aby už se to neopakovalo, a otevření srdce do kořán. To znamená, když vás kousne klíště, tak chodíte potom a vyprávíte každému na potkání další rok, dva, tři, čtyři, jaký to je prostě zmetek, to klíště, a že vás přisálo, a že na vás skočilo. A nebo to tak není? Nebo to je tak, že prostě ten proces potom následuje k tomu, abyste se ozdravili, abyste ránu vydezinfikovali, abyste ránu vyčistili, abyste jí zbavili jedu. A přece kvůli tomu klíštěti nepřestanete chodit navždy do přírody. Chodíte tam dál, ale jste poučeni, máte zkušenost a snažíte se, aby už se to neopakovalo. Ale není to přece o tom, že pak ať už jdete lesoparkem, parkem nebo po trávě, tak se děsíte toho, že na vás skáče další klíště. Je to jenom příměr, jo? Berte to s rezervou. Je to úplně stejný ten proces odpuštění jako s tím klíštětem. Je potřeba, abyste pečovali o sebe sama po tom, co se to stalo, a ne, abyste neustále řešili, že se to stalo. U čehož spousta lidí prostě setrvává. Víte, čím více držíme jedu uvnitř nás, uvnitř naší mysli, tím více jsme otrávení. A vaše odpuštění nebo ten odpouštěcí proces jako takový se týká jenom vás. Netýká se toho člověka tam venku, netýká se těch lidí, kteří vám to udělali, kteří vás ponižovali, týrali, kteří se vám smáli, kteří vám něco ukradli, kteří vám lhali. Těch lidí se to vůbec netýká. Odpouštěcí proces jako takový má společného všechno jenom s váma. Je o tom, že se chcete zbavit jedu, který máte uvnitř. To znamená, zbavíte se toho nánosu těch emocí, které tam máte. Jo? To znamená pocit křivdy, pocit bolesti. Protože jakmile je budete nosit uvnitř, tak nebudete mít nikdy klid. A když nebudete mít nikdy klid, tak vaše myšlenky budou pořád v tom jedu. Pořád jsou zahalené v tom jedu a pořád neustále se zaobírají tím, jestli ten člověk, jestli se mu teď žije dobře, že je mu to jedno, že vám tohle udělal a vůbec na to nemyslí. Teďko ty domněnky se nabalujou a vy máte zkrátka pocit nespravedlnosti, sebelítosti, takového toho i sebeobvinování se, že třeba jsme mu na to skočili, nebo že jsme něco udělali jinak, než jsme měli, nebo že jsme tam setrvali díl, než jsme mohli. A rozjede se neprospěšná spirála, která vás opravdu dokáže totálně paralyzovat. To znamená, že vy potom tady sedíte třeba po rozvodu nebo po rozchodu rok, dva, tři, někdo 10 let a neustále jste v roli oběti a probíráte svou roli křivdy. Nebo v dětství vám někdo ubližoval, jeden z rodičů se na vás vykašlal nebo oba se na vás vykašlali, nebo vás tělesně trestali, nebo vás psychicky týrali, nebo vás zanedbávali. Zkrátka je tam toho spousta a spousta, co si lidé navzájem dělají. Je to o tom, v čem vyrostli oni, je to o tom, na jaké úrovni vědomí jsou oni. Neřešme teď je, pojďme řešit nás. A na nás je, jak se k tomu postavíme. Jestli teda opravdu chceme
žít bez procesu odpuštění, to znamená sami sebe otrávit k smrti a prožít valnou část života v tom, že budeme v sobě pěstovat tu křivdu, sebelítost, vztek nebo třeba chuť se pomstit a tak dále, a nebo jestli se rozhodneme, aniž by to ten člověk věděl a aniž jemu by se ulevilo nebo neulevilo, že my to tak nechceme, že my si vybereme něco jiného. To, co se stalo, ale to, co se děje a to, co se stane, ovlivňujete už jenom vy. Víte, mnoho lidí ukazuje prstem na to, co se stalo a říkají, ale jako proto, že odešel, nebo proto, že odešla, nebo že proto, že mi to udělal on, nebo protože se toto stalo, nebo protože jsem přišla o práci, nebo protože mě okradli, tak já už nemůžu žít kvalitní život, nemůžu být šťastná, a ukazuje směrem ven, kdo všechno za to může, která situace za to může. Ostatně, pojďme si nalít čistýho vína, mně přijde, že v tom jsme mistři. Že když nám je špatně a nevíme si s tím rady, protože nám odpouštěcí proces nejde, anebo jsme ho zkrátka doteď ještě nepochopili a zároveň tedy nemohli ani uchopit tak, aby pro nás byl ozdravný, tak se velmi lehce ukazuje směrem ven na toho, kdo vám způsobil to příkoří, na toho, kdo za to může. Zdá se to velmi logický, ale logický to není. Pokud totiž toto budete dělat, tak jste v programu, který je pro vás totálně destruktivní. Váš jed uvnitř zůstane. Tomu člověku venku je to úplně jedno a vy můžete sami sebe dostat do stádia, kdy už opravdu je vaše žití a nežití na hraně. Když se zamyslíte nad suicidními pokusy, nad lidmi, kteří si sáhnou na život kvůli někomu, že je někdo opustil, že jim někdo ubližoval, že si jim někdo nepomohl a tak dále, což se většinou bohužel dozvídáme pak až z těch dopisů, které tady třeba po těchto lidech, po těchto bytostech zůstávají, tak komu myslíte, že ti lidé ublíží? Ublíží sobě. Ta jejich míra nebo hladina toho jedu byla tak vysoká, že oni už to nevydrželi tady být. Ublíží sobě tím, že vlastně ukončí tady pozemský život. Ublíží tím, kteří je milují, ale myslíte, že ublíží tomu člověku, který jim dal najevo, že jsou mu ukradeni už, když ten člověk žil? Co myslíte? Víte, ještě jednou se na tomto příkladu pokouším jenom říct hned na úvod, že opravdu odpuštění nemá s prominutím nic společného. Nikdo po vás nechce, abyste tomu člověku prominuli. Nikdo pro vás nechce, abyste mu to šli říct, aby jemu se ulevilo. Jediný, co můžete ale udělat sami pro sebe, je opravdu odpustit. A teďko to myslím tak, jak to je. Odpustit ten jed, který máte v sobě, aby se vám žilo lépe. A mohli jste právě tady a teď tvořit něco, co se vám bude líbit, co se vám bude chtít žít, co vás bude bavit a co vás bude naplňovat. A proto říkám, že odpuštění je velmi, velmi důležitý krok a bez něj se neposunete ani o kousek dál. Tak, co je důležité? Pokud neodpustíte, pokud se zařeknete, že odpouštěcím procesem prostě neprojdete, nebo pokud odpouštěcí proces nechápete, jo, nebo jste ho nechápali, tak co se děje? Děje se to, že tedy nejste schopni přijmout fakt, že se to stalo. Jo? Protože vy neustále jste v tom, co se stalo, furt to omíláte ve své hlavě a taháte to do přítomnosti a nejste schopni to nechat odejít. Děje se to, že neustále a pořád dokola se zaobíráte ve své hlavě, kdo je viník, kdo to udělal, a ukazujete na něj. Jo? Děje se to, že už to nemůžete změnit. Vy to nezměníte. Vy jediný, co můžete změnit je to, že zkrátka nic jiného mezi tím změnit nemůžete. To zkrátka nejde. Jo? Takže jak na proces odpuštění a jak to udělat, aby se vám opravdu ulevilo? Já než budu pokračovat, napište mi prosím vás do komentáře jenom teď hned, že mě dobře slyšíte a že mě vidíte,
protože mi vysílání na minutku přerušil příchozí hovor, takže bych jenom chtěla vědět, že to je v pořádku, takže mi prosím vás napište zpětnou vazbu a já budu hned pokračovat. Hned jak se tam objeví, že zvuk funguje. Já nevidím teď ani ty komentáře, takže budu věřit, že to je v pohodě, protože vás tu je dost a budu pokračovat. Takže první věc, kterou je třeba udělat, pokud se rozhodnete odpustit, to znamená odpustit ten jed a to, co vás bolí, odpustit ze sebe to trápení, tu zášť, ten vztek a všechno, o čem jsem tady mluvila, tak první krok je stop způsobování si bolesti. Jak to udělat? Přestaňte dělat to, z čeho vám je hůř. Přestaňte to dělat. Přestaňte přemýšlet nad tím, že se tomu člověku pomstíte. Přestaňte se obviňovat. Přestaňte se ponižovat. Přestaňte se očerňovat a přestaňte očerňovat i toho člověka, který vám to udělal. Přestaňte to dělat ve vašich myšlenkách a přestaňte se tím zaobírat. Každá vaše myšlenka, která běží tímto směrem, způsobuje jediné. To znamená, vtáhne tuto věc znova do vaší přítomnosti a v té energii, která většinou bývá velmi dynamická, energie vzteku, energie naštvanosti, energie takové té zaťatosti, se to velmi rychle tvoří a potom vám podobné situace a podobní lidé budou proudit do života ze všech stran. Většinou ten člověk říká, to není možný, jo, mě tenhle člověk ublížil a podívej, já už mám v práci zase novou kolegyni a ta se chová ke mně úplně stejně. Buď vás stejně ponižuje, nebo vás stejně šikanuje. Zkrátka, my si do toho života tou naší energetickou hladinou, tou vibrací, kterou vyzařujeme, přitahujeme tyto věci zpátky směrem k nám. To znamená, přestaňte se tím zaobírat a slibte si, že to dělat nebudete, protože tomu člověku, který vám ublížil, je to úplně jedno a vás to zraňuje, vám to ubližuje a nemáte pak šanci se z toho žádným způsobem vyhrabat, protože jakmile ten kolotoč roztočíte, tak on jede a jede a jede, jako kdybyste naplnili kabinky ruského kola, něčím těžkým to kolo už se pak převáží a to jede. To jede a je velmi těžký to zastavit. Takže jakmile vás napadne nějaká myšlenka, která se týká toho, co vám kdo kdysi provedl, že vás to bolí a tak dále, odveďte ji pryč. Negativní myšlenky lze korigovat, ale mnohem snadněji lze korigovat neprospěšné pocity. Myšlenek máme za den 100 000. Kdybyste měli každou myšlenku korigovat, tak by vám to dalo hodně práce, ale když se naučíte navnímat váš pocit, když se naučíte navnímat, že si řeknete, teď se začínám cítit špatně, teď mi je opravdu špatně, z čeho to je, a hned vám dojde, že to je proto, že zase jste v hlavě u té situace, která vás zranila, tak máte velkou možnost se rozhodnout zcela vědomně a svobodně proto, že uděláte něco, z čeho vám je dobře. Něco, co vám dělá dobře. Někdo bude vizualizovat, někdo ne, někdo v tom vzteku si potřebuje jít zaběhat, někdo si půjde zacvičit, někdo půjde se psem, někdo se pomazlí se svým dítětem. Každý máme něco, o čem vy moc dobře víte, že když se to děje, tak je vám fajn. To znamená, jakmile tato situace přijde, udělejte to. Je to taková stop krizová věc. Puste si oblíbenou písničku nebo oblíbenou pasáž z nějakého filmu, která vás rozesměje. Zkrátka, prosím vás, nasměrujte myšlenky tam, kde víte, že přijdou i dobrý pocity. To musíte udělat hned. Tím proces odpuštění začíná. Druhá věc, která je velmi důležitá, je pochopit, že je nutný přestat se zraňovat v domnění, že to pomůže. Jak jsem tady mluvila o těch suicidních pokusech, tak nemáme jenom tyto hraniční situace. Máme i situace, kdy se lidé poškozují, berou drogy, utíkají k alkoholu. Zkrátka hledají něco, čím se sice poškodí, ale jim přijde, že na chvíli to odvede jejich pozornost.
Jo, proč lidé se poškozují většinou proto, že už ten tlak v té hlavě, tu bolest, to zranění nemůžou uníst a mají pocit, že když se nějak říznou nebo poškodí, tak ta bolest přehluší tu jejich vnitřní bolest. Stejně tak to dělají lidé s alkoholem. Ti, kteří ho požívají nadbytečně, tak zkrátka vědí, že jim chvíli bude dobře, že na to zapomenou, taky se říká, pojď se napít a zapomenout na problémy. Stejně tak je to s drogama. Stejně tak je to s každou jednou pomůckou, která vypadá, že vás na chvíli osvobodí, odvede od těch problémů, ale potom, když vy střízlivíte, nebo když se vám toho nedostává, je vám mnohem a mnohem hůř. Takže co uděláte příště? Požijete víc alkoholu? Požijete častěji drogy? Nebo víc a více poškozujete a schováváte víc a víc ran na svém těle? Prosím vás, pokud se to kohokoliv z vás týká, pokud někdo dospěl až do této fáze, zkuste si s někým o tom promluvit a zkuste sami si teď položit otázku. Dělám to proto, aby se mi ulevilo, protože pokud na ní odpovíte, že jo, tak máte možnost to zvládnout. Máte možnost to dokázat, pokud se rozhodnete projít odpouštěcím procesem. Víte, velmi mnoho lidí se ptá, jak to udělat, když mají pocit, že potřebují odpustit sami sobě. A tam jsou takové dvě věci, na které bych chtěla poukázat. Ta první je, že pokud jste provedli něco, z čeho nejste šťastní, za co se stydíte, nebo díky čemu jste o něco přišli a tak dále, tak ať už to je jakkoliv závažný, abyste mohli projít odpuštěním sami sobě, což musíte, pokud se chcete na té vědomé úrovni dostat dál, tam není jiná možnost, tak je nutný zkusit tu situaci, pokud není úplně hraniční, přijmout jako fakt, který vám dal zkušenost. To znamená říci, že to, co jste udělali, tady je proto, abyste se mohli posunout dál. Možná jste někoho ztratili. Možná, víte, píšete mi různý příběhy. Například, že jste se rozhodli k umělému přerušení těhotenství a teď toho litujete. Nebo, že jste svým chováním, třeba nevěrou, přišli o partnera, partnerku. Nebo, že jste třeba něco zcizili v práci a tak jste přišli o práci a o zdroj příjmu. Nebo, že jste se chytli špatný party a zkrátka jste dělali nějaké věci, které jsou v rozporu se zákonem. A tak jste byli ve vězení a teď si nesete stigma. A víte, těch případů, kdy vlastně máme pocit, že sami sobě nemůžeme odpustit, jsou stovky. Jsou stovky a každému se zdá jiný závažný. Pro někoho je závažná i hádka třeba s kamarádem nebo s rodičem. Pro někoho je závažné až něco z toho, co jsem jmenovala. Ale má to společný základ. Ať už se dělo cokoliv, je třeba pochopit, že to je minulost, odpustit si, pochopit, že nám to dalo zkušenost, je bolestná, něco jste ztratili, něco jste museli kvůli tomu obětovat, o něco jste přišli, něco vám třeba teď bude trvat déle, ale je to obrovská zkušenost, kterou vy už nechcete opakovat. Pokud tady mělo toto celé se stát pro tuto zkušenost, je to v pořádku. Jsme lidi, chybujeme neustále. Z každé chyby si neseme po naučení. Někomu stačí jedno, někdo jich potřebuje víc. Ale tak a takovým způsobem se naše vědomí v pozemské realitě vyvíjí. Žádným jiným způsobem to nejde. Opravdu to nejde. Pokud se chcete vyvíjet, budete chybovat. Každý chybujeme jiným způsobem, každý jsme vzešli z jiných poměrů, každý jsme vzešli z jiný výchovy a naši rodiče zase vzešli z jiných poměrů, z jiné výchovy. To znamená, třeba, byť se to někomu zdá šílený, třeba vaši rodiče dělali všechno, co mohli, nebo všechno, co uměli. Navíc prostě neměli. Takže přestaňme vinit ty lidi, že můžou za to, jak teď žijeme. Ne. Oni dělali to, co uměli.
Ano, můžou za to, co provedli, ale nemůžou už za to, jak vy se budete cítit teď dál. Prosím, tak jak jsme, pokud jsme tady všichni nad 18 let, jsme dospělí, a tudíž pojďme, přijměte zodpovědnost za to, co žijete, a pokuste se právě teď rozhodnout, že odpustíte, ne že prominete Karlovi, Jarce, rodičům, sestře, bývalýmu příteli. Ne, to po vás nechci, ale že odpustíte, to znamená, odpustíte ten jed sami ze sebe a začnete žít tak, aby vám bylo dobře. To je odpuštění, to je ten proces. Nemá vůbec nic společného s nimi, má společného pouze a jenom s vámi. A čím víc vám bylo ublíženo, tím víc ho potřebujete, tím víc s ním musíte, nebo jim musíte projít. Jo? Já nevím, jestli jsem srozumitelná, ale snažím se o to, protože vím, jak bylo pro mě těžký ve chvíli, kdy mi bylo špatně, kdy třeba mi někdo zranil nebo ublížil, toto uchopit a pochopit tak, abych to mohla praktikovat. Protože opravdu valná většina si pořád myslí, že to má co dočinění s tím druhým člověkem, ale ono to s ním nemá společného vůbec nic. Další věc, která je velmi, velmi důležitá, je rozhodnout se, že se přestanete zraňovat. Že se přestanete zraňovat a položíte si dvě otázky. Co chcete a co potřebujete? Víte, většinou na ně lidé odpovídají různě. Někdo potřebuje lásku, někdo potřebuje teplo domova, někdo potřebuje obejmutí, někdo potřebuje podporu, někdo potřebuje třeba hmotné zabezpečení, někdo svobodu, někdo změnit práci. Odpovězte si zcela upřímně a na rovinu, co chcete a co potřebujete. A myslím si, že tady ani jeden z vás neodpovídá teďko sám sobě, že potřebujete bolest, že potřebujete jed, že potřebujete negativní věci ve svém podvědomí, že zkrátka potřebujete neustále, ať už vědomně nebo nevědomně, pořád dokola tvořit to, co jste prožili a co vás trápí a bolí a užírá. Víte, když vás uštne škorpion, co uděláte? Budete řešit proces uštknutí? Opravdu budete řešit to, že jste někam dali nohu a on vás uštknul? A nebo budete řešit sami sebe, to znamená ten jed, který do vás vstříknul? Co budete po tom bodnutí řešit? Budete řešit sami sebe. Budete se snažit ten jed dostat z těla. Budete se snažit všemi silami sebe sama ozdravit. Budete se snažit co nejdřív být zase v kondici a nebudete přece pořád chodit a říkat, ty škorpione, ty jsi zlej, ty jsi mi tohle udělal, nebo budete opravdu, budete chodit roky a roky a roky a přemýšlet o tom malém škorpionovi, na kterýho jste třeba někde dali nohu? Takhle to jde taky vzít, vezměte si to. Ne, nebudete to dělat, budete se snažit, abyste se rychle vyléčili, budete se snažit, aby vás to nebolelo, tak abyste ráno vyčistili a budete se příště snažit, aby tam, kde by mohl být výskyt škorpionu, jste měli pevnou obuv. A pojďte to teda udělat s tou vaší bolestí, kterou si nesete a o které máte pocit, že nejde odpustit, pojďte to s ní udělat úplně stejně. Přestaňte se zaobírat tím, kdo máte pocit, že jí způsobil, a začněte se, prosím, zaobírat vámi, vaším ozdravením, abyste se zbavili jedu, toxických myšlenek, špatných pocitů, abyste dovedli odpovědět na otázku, co chci, mnohem rychleji a s mnohem větším nasazením než na otázku, co nechci, protože na to my umíme odpovědět velmi dobře. Pokud nevíte, co chcete, napište si na papír všechno, co nechcete. A pak zkrátka vedle toho napište, co teda chcete místo toho. Jakmile budete vědět, co chcete, tak budete vědět i, co potřebujete. A jakmile budete vědět, co potřebujete a budete se zaobírat tím, co chcete a tím, co potřebujete ve své mysli každý den, tak vaše kroky budou směřovat k tomu, co chcete a potřebujete. Nebudou už se zaobírat tím, že budete sedět doma,
a budete přemýšlet o tom, co všechno jste kdysi chtěli, ale nejde to, protože se vám tohle a tohle stalo. Jo? Ta poslední pomůcka, o které bych dneska k tomuto tématu chtěla promluvit, je takový zápisník, odpouštěč mu říkám, a je to opravdu velmi a velmi účinné, pokud to budete dělat každý den. Vyzkoušejte si to aspoň měsíc. Vemte si sešit a do toho sešitu si udělejte 5 kolonek. Do té první každý den nebo na ten první řádek si napište, co se vám stalo, nebo napište o té situaci, kterou nedokážete odpustit. Jo? Jakmile máte toto napsané, tak si napište, kdo tuto situaci podle vás způsobil. Poukažte na toho člověka. A do té třetí kolonky napište, že se rozhodnete tohle ze sebe odpustit, protože vám to přináší tyto a tyto emoce. A rozepište se, jste steklí, jste naštvaní, smutní, zranění, jací jste, ponížení. Rozepište to do té třetí kolonky. A potom v té čtvrté kolonce zkuste popřemýšlet o tom, kdybyste všechny tyto emoce a pocity odpustili sami ze sebe pryč, jak by vám bylo, jak by vám bylo, napište si to. A do té páté kolonky si napište činnost, kterou jdete dělat, aby vám bylo líp. A jděte ji dělat, i kdyby to trvalo 5 minut. A pište tyto řádky pořád dokola. Pořád dokola, jakmile to na vás přijde. I kdybyste tam tu jednu věc, která vás trápí, měli měsíc, třeba 5krát pod sebou každý den, je to jedno. Pište si to, vezměte si papír, napište si, stalo se mi v roce 85 to a to, ublížil mi Karel, já teď schválně to nadsazuju, jo, abych se vás nějak nedotkla, ale snažím se vám to jenom říct. A napište si, a cítím se z toho fakt zklamaná a ponížená, protože jsem to nečekala a nemůžu se s tím vypořádat. A pak si uvědomím, jak bych se cítila, kdybych to v sobě neměla. No jak? Asi svobodně, asi v klidu. Asi bych se cítila možná jakoby sebejistější a tak dále. A jakmile bych tohle věděla, tak bych dělala maximum pro to, abych se tak mohla cítit. To znamená, najděte něco, z čeho se cítíte dobře. Cokoliv. A běžte to dělat. A klidně si zaznamenejte, jestli jste se pak cítili dobře. Když to budete dělat poctivě pořád dokola, tak už za týden, když se tam podíváte a budete tam mít pořád, že za to může Karel, který v roce, teď plácnu, 93 vás opustil s 2 dětmi a proto vy jste teda zapruzela sama doma, cítíte se méně ceně, jste zraněná, protože Karel vás často urážel, tak jako ponížená a plná vlastně vzteku a jedu, tak vám to začne připadat absurdní. Dokonce mi psali lidé, že jim připadalo toto absurdní, i když měli velmi vážné věci, které si v sobě nesli celý život, který nikomu neřekli. Nějakou opravdu, opravdu bolestnou událost dětství. Tak čím častěji to budete vidět, psát a čím častěji na tom řádku dojdete do toho bodu, kdy vám dojde, jak byste se cítili bez toho jedu, který v sobě kultivujete, který v sobě po tomto vysílání už vědomně budete kultivovat, tak vám dojde, že to nechcete, že to tam nechcete a že napnete síly pro to, abyste dovedli ze sebe ventilkem, to znamená tím, co máte rádi, ten jed odpustit. Jo? Rozhlédněte se ještě kolem sebe a popřemýšlejte o tom, jestli nemáte ve svém okolí zdroj, který vám ten jed neustále do vašich rán přisypává. Protože pokud si myslíte, že jste třeba jako děti byli zneužíváni nebo týráni a ten člověk, jste nějak s ním v kontaktu, takové opravdu případy jsou v širší rodině, v rodině, protože třeba to dítě mlčelo, prosím vás, tak se z toho
odstřihněte, protože je to stejný, jako kdybyste si to klíště nechali v sobě pořád zahryzlý, nebo toho škorpiona zabodlýho, a pořád byste čekali, až znova a znova a znova vypustí ten jed. Zbavte se toxických lidí, který kolem sebe máte, protože tady v pozemské realitě můžeme chybovat. Můžeme to dělat často, protože z toho opravdu sbíráme ty zkušenosti, ale nemá smysl jednu chybu opakovat víc jak jednou. Protože když to uděláte a vědomě ji zopakujete jednou, dvakrát, tak už to není chyba, ale je to vaše rozhodnutí. A to už je úplně jiné téma a k tomu už se energie i ostatní lidé můžou stavět úplně jinak. Takže já pevně věřím, že jsem alespoň trošku dokázala vám přiblížit odpouštěcí proces a jeho úlohu ve vašem životě. Znovu zdůrazňuji, nemá vůbec nic společného s nikým, kdo vám co kdy provedl, má společného pouze a jenom s vámi. A je teď jenom na vás, jestli dokážete sami ze sebe ten marast odpustit, protože škodí pouze a jenom vám. Takže já věřím, že jo. A jestli chcete, napište mi do komentáře, jestli to vyzkoušíte. Pokud chcete, můžete se svěřit i o co jde. Pokud nechcete, tak to chápu. Každopádně jsem si všimla v mnoha a mnoha komentářích, že tady lidé píší krásné, otevřené, niterné příběhy a vždycky se jim dočká podpory od ostatních. Takže toto je samozřejmě jenom a jenom na vás. Ale chtěla bych, abyste věděli, že vy se můžete teď rozhodnout, že odpustíte ten jed, to znamená všechno to, co jste tam nahromadili svým uvažováním a myšlením. Jo, ten jed, to jsou ty myšlenky a ty je třeba vzít a vyházet ven. A pak se naplňte něčím úplně jiným, tím, co vás baví, tím, co si přejete. Začněte to vědomě tvořit, protože vy to máte ve svých rukou a můžete začít kdykoliv, ať je vám 20, 50 nebo 80. Kdykoliv se můžete rozhodnout, že to stačilo. Víte, já jsem nedávno zmiňovala na jedné přednášce, teď váhám, kde to bylo, Turnov nebo Bukovno, nejsem si jistá. Takový příběh jedné paní, která prošla koncentračními tábory. To je úžasná dáma, která zemřela, je to 2 roky. A ta dáma, když se jí vždycky ptali v těch rozhovorech, jak to mohla přežít, protože ona přežila 5 koncentračních táborů, přežila neskutečné věci. A ona vždycky říkala, ať se dělo cokoliv, ale cokoliv. A tím cokoliv, my si to neumíme ani představit. Tak já jsem vždycky na každý tý jedný situaci našla něco dobrýho a na to jsem se zaměřila. A vyprávěla o tom, že když stáli v mrazu, polonahý a bosy, na těch apelplacech, třeba 10 i 20 hodin, tak, že pozorovala nebe a byla vděčná za to, že ho může aspoň vidět, že prý není třeba zavřená v kopce pod zemí. Vyprávěla, že když měli jeden šálek nějaký šlichty na den a měli hrozný hlad, že měla asi 32 kilo. Takže se soustředila na to, že vlastně má aspoň ten šálek, že si ho vážila, že za něj vysílala obrovskou vděčnost, protože v té vřavě spousta lidí nedostala vůbec nic. Vyprávěla spoustu takovýchto detailů a nepůsobila zlomeně a naopak, byla velmi, velmi silná. A když vyprávěla o pochodu smrti, když jich šlo vždycky 5 v řadě hodiny a hodiny a bylo prý asi minus 30 stupňů a byla bosa a měla těch 32 kilo a nedostávali najíst, tak vyprávěla o tom, jak se v té řadě dohodli, že ten prostřední bude vždycky spát, že dal ruce na ramena těm dvou a ty ho táhli a on automaticky hýbal nohama, ale jakoby usnul, opravdu usnul. To vysílení už bylo brutální. A ta paní říkala, a takhle jsme se všichni střídali, já jsem byla strašně vděčná, že jsme na ten nápad přišli, protože já jsem přežila. A tím chci říct, že ať se vám teď děje cokoliv těžkého,
tak vás nenavádím k tomu srovnávat se s podobnýma hrůzama a hrůznými situacemi. Ale chtěla bych, abyste si uvědomili, že je to vždycky o mentálním nastavení toho člověka. Protože, jak ona řekla závěrem, ti, co hledali dobrý v té špíně, v tom strachu, v té linii, která vlastně určovala pokraj života a smrti, ti přežili. Ty našli nějakou vnitřní sílu, která nejde vysvětlit, a přežili. A měla pak naplněný a opravdu šťastný život, i to tam popisovala. A ti, kteří to vzdali v hlavě, kteří zkrátka se stali tou obětí a měli pocit, že prostě jsou oběti, že jim ubližováno, že jsou tyranizovaní, tak i když z jednoho úhlu pohledu to byla pravda, tak si nepomáhali, protože těm, kteří jim to dělali, to bylo jedno, a ti lidé si ubližovali, oslabovali se, zraňovali se těmi myšlenkami, tím strachem, tou hrůzou. Takže pojďte prosím to zkusit, protože já věřím, že ty naše podmínky ve srovnání s čímkoliv podobným jsou vždycky lepší. A pokud to dokázali tito lidé, tak to dokážete zkrátka i vy. Takže já vám držím palce. Děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Budu moc ráda, když odpustíte. Odpusťte ze sebe ty jedy a začnete žít to, co chcete. Protože proto tady jsme. Takže já se s váma loučím dneska. Mějte se krásně. Pro ty z vás, kteří chtějí, tak kolem 17:30 se tady sejdeme, protože já bych vám ráda řekla pár informací o tom, jak vznikala trilogie Luna z Luna, a pár příběhů k tomuto. A taky bych chtěla zodpovědět vaše otázky, které jste mi posílali na mail. Takže pokud chcete, uvidíme se ještě jednou. A pokud třeba už nemáte čas, anebo vás knížka Luna z Luna nezajímá, tak nevadí a mějte krásný dnešní zbytek dne a odpouštějme. Mějte se krásně.